Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu na měsíc červen. Tady, v Siderickém kompasu, bych chtěl popřát těm býkům a těm blížencům, kteří v červnu slaví narozeniny. A pokud by to někomu připadalo divné, tak nezapomeňte, že Siderický kompas je podle siderické astrologie, tedy ne podle té klasické. Znamení jsou tady dělena časově jinak. A součástí tohoto videa je i seznam znamení s daty, takže se můžete lehce zorientovat, nebo popisku videa je odkaz na kalkulátor siderického inekválního zvěrokruhu, kam můžete zadat své údaje a můžete si zjistit, jaké znamení jste. Stejně jako vždy, i teď budu tahat kartičku z Andělů hvězdného Avalonu. Tyto karty jsou k dostání na The Game Crafter, pokud byste někdo chtěl, odkaz je taktéž v popisku videa. A vytáhnu tady jednu kartu, která je společná pro všechna znamení tento měsíc, tedy jaké téma nám vlastně dají. No a pak se uvidí, co k tomu ještě poví karty v jednotlivých čteních. Tak. Tahle mi zůstala v ruce. Okavěl. Takže okavěl. Můžete se na něj podívat. Já se tady na něj naladím. Správné načasování iniciace. Požádej o vyjevení skutečné pravdy. Je čas transformovat destruktivní návyky. Bojíš se jenom uškodit své zdánlivé velikosti. Vyhýbáš se zodpovědnosti. Odevzdej vše. Teprve když vše odevzdáš, vynoří se tvé autentické já, tvá nová vibrace. No, já mám okavěla hodně spojeného s ego aspekty, které vlastně rozpouštíme. Protože tady máme tu informaci, bojíš se uškodit a své zdánlivé velikosti. A je to jako kdybychom jednou částí své osobnosti na něčem pili, co nám vlastně nepatří nebo co není pro nás tak důležité. Kupříkladu značka, na které lpíme. A nebo zlozvyk, na kterém lpíme. A my jsme přesvědčeni, že ten zlozvyk, ta značka, cokoliv jiného, je součástí nás. A okavěl vlastně ukazuje na to, že v tom červnu s tím budeme mít co dočinění, budeme s tím nějakým způsobem konfrontováni a to povětšinou někým zvnějšku, kdo se pokusí strhnout z nás tu masku. A když budeme mít ve vědomí, že nám to ve skutečnosti nepatří, tak dobrý, nebude nás to tolik bolet, jako když to budeme mermomocí obhajovat. Tak a uvidíme v těch jednotlivých výkladech, jestli tam něco vyvstane k tomuhle tématu. Jo, jestli tam něco vyplyne z těch karet.
Teď mi chodí, jestli bych k tomu neměl vytáhnout vždycky pro každé to znamení jednu kartu ze symbolonu. Uvidím ještě, jak mi to přijde, neslibuju. A jinak použiju k výkladu tarot pana Rohlíčka. No, chodí mi, pokud by někdo z vás potřeboval zkonzultovat své věci se mnou, nezapomínejte, že je tu k dispozici stále RP pohotovost. Stačí si objednat na mých webových stránkách, zarezervovat si termín a pohotovost probíhá úterý, středy a čtvrtky. Jinak k dispozici jsou samozřejmě videovýklady a teda na mých webových stránkách. No, já myslím, že takhle to můžu nechat a můžu jít vykládat, co říkáte. Tak jdeme na to. Vodnáři, já vás vítám u vašeho čtení. Já si tady budu chvilinku míchat kartičky a podíváme se na to, co v nich je pro vás na měsíc červen. Je tady nějaký strach, z toho se rozloučit s někým nebo s něčím a tím vlastně zakončit důležitou část vašeho života. Máte tam s tím spojené strachy, je jich docela dost, ale na druhou stranu ty strachy jsou vyváženy určitou nadějí. Je tady nějaké rozdvojení, ale je zajímavé, z čeho to rozdvojení vychází. Že vlastně to rozdvojení vychází z toho, že vy si naopak někoho zvolíte k sobě. Je tady vidět nějaká pospolitost, nějaká skupinka lidí, ne dva, ale třeba už tři, možná i víc. A vy tím, že si něco zvolíte, co byste chtěli, aby se přimklo k vám, tak se vlastně rozloučíte s tou větší částí. Vznikne tady vlastně pocit takové odloučenosti. Je vidět, že vás to hodně trápí, že vám to nedá spát, že to je takové mučivé rozhodování. Pro někoho to může být následování hlasu svého srdce a to, že se rozhodne pro lásku, pro své zamilování. A je tam taková víra, že ti druzí to zvládnou, že to dokážou. A abych pravdu řekl, tak já v tom tady tak úplně necítím chyták, až na to, že v téhle kartě je potřeba se poklonit a poděkovat, že to nemá být v energii nějaké uraženosti nebo pocitu křivdy, nebo že to tam má být čisté. Konec konců karta světa, která je tady, ukazuje, že to má přirozeně vyplynout, že to nemá být, jako že to lámete, spíš, že cítíte, že se něco chýlí ke svému závěru. Takhle ve stručnosti, co pověděly karty, a já si vytáhnu kartu symbolonu, jak jsem sliboval, a podíváme se na to, jestli tam teda je chyták. No, máme tady trojičku, stejně jako ji máme tady. Podíváme se na to do knížky a přečteme si to. Jo, co tady vlastně stojí v té knize. Tak. Jsem se asi podíval špatně na čísílko. Aha, podíval jsem se špatně. A rodina. Tvým přispěním vzniklo něco třetího, třetí faktor.
Ty se však zdráháš přijmout jeho spoluúčast, odmítáš ho akceptovat duchovně, čímž poskytuješ nebo nabízíš to společné třetí k adopci. Ze strachu a obav, anebo z jiných subjektivních příčin, si nedovoluješ usadit se v nějakém duchovním svazku. Na cestě za odpovědí na tvoji otázku se od tebe vyžaduje doznání. Doznání však znamená duševně cosi přijmout, spolehnout se na to a proplavat přes vody toho něčeho jako ve vatičce. Věc je o to komplikovanější, že vzniklo něco třetího, co má vlastní požadavky a klade si své podmínky. Výsledek cesty potom je, vzniká něco společného, něco třetího, což je víc než vy dva společně, co vás přerůstá. Nepatří ti to, vede to svůj vlastní život, ale vyžaduje to po určitou dobu účast obou rodičů, aby ho živili svou duchovní energií a umožnili mu růst. Staženo ke kartám, které tady jsou, tak to pak může naznačovat, že duchovně to není čisté. Že ano, srdce vás může vést pryč třeba z nějakého vztahu, může to vést k oddělení od původní rodiny, ale my víme, že je to duchovně chyták, protože tady se nechcete něčemu oddat, zavázat a nechcete převzít odpovědnost za to třetí. Ono se může jednat přímo o rodinu, ale může se jednat také o nějakou věc, třetí věc ve smyslu třeba společného projektu se svým obchodním partnerem, ku příkladu, ze kterého najednou odcházíte. Záleží na tom, jakou optikou se na to podíváte. Takže materiál k osobní práci máte, tak vám budu držet pěstí, abyste to ukočírovali. Mějte se pěkně a uvidíme se příště. Pa, pa.